Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z The Sims 4. My jsme hezky na papaní. Bylo to fakt mňamouzní. A seznámí se s někým novým, to se nám hodí, protože... předtím si sice teda zajdeme na záchod, ale protože my se nejspíš nachystáme a půjdeme do Modré ústřice. I když teda měli bychom si tady asi uklidit tu louži, ale tak to počká. To počká. To, když už to počkalo 2 nebo 3 dny, tak to počká ten večer. Dobrý. A pokusíme se sebou vzít, umyj si ruce. Výborně. Ale ještě si asi vyčisti zuby, budeš aspoň sebevědomý pak. Tak, pokusíme se sebou vzít Winchesterovi. Tak, ještě vydáme knížku. Tak, gratulujeme. Daniel vydal své pomocí knihu. Sice tak nevydělá tolik peněz, jako v případě, kdyby prodal práva vydavateli, ale každý den dostane menší částku jako autorský honorář. Což je dobrý, protože v reálu by spíš prodělal, kdyby to vydal sám. Tak. Sice jsme unavení poměrně. Ale potřebujeme se bavit. Takže cestovat s. Že by cestovat s. Cestovat s. Sem Adin. Cestovat s. Teď ale, teď nám to dá na výběr kam. Modrá ústřice, noční klub. Tak snad hoši přijdou. Doufám, že tam nebude Eliza. Já bych musel natvrdo říct, jakože holka, máš moc velkou hlavu. Pánové a dámy v Maxisu tě udělali moc... nesymetrickou. Tak, jestli se nám to někdy nahraje, tak to bude krásný. Pánská jízda. Kdo pak nám to tady paří? Bella Gutová. Tak pojďte dovnitř, hoši. Hoši, tady stojí jak tvrdý i. Tady dámy. Tohle je dáma? To není dáma, to je Hinek. Kdopak je tohle? Počkejte, to je Nina. To je Dínova, to je Dínova přítelkyně, Nina. Kalientová. Olela. Kdopak je tohle? Cassandra Gotová. Představíme se. A tady máme... Elizu. A sakra. Kdo se to tam zase objímá? No jasně, ti dva se furt objímají. Já jsem musel zkontrolovat dvakrát, jestli jsou opravdu zadaní jako bratři. Jsou, ale furt se objímají. Šošobej! Šošobej! Počkej, bav se s ní. Tancovat, mluvit. Vyprávět neuvěřitelnou historku, to nám půjde, když píšeme. Jak vypadá? Má hlavu normální? No, taky moc, jako. Ale jo, má. A kdo pak je tohle? Bella Gotová. Že bychom si začali se sestrama Gotovejma. Jestli jsou sestry teda, jestli to není. Se semem tady hezky paříme. Blablabla, blablabla, blablabla. Navrhnout šílený plán. Co je tohle? Použít na někoho odvážnou balící hlášku. On je sebevědomý, jak si vyčistil ty zuby. Počkej, tak použijeme odvážnou balící hlášku. To je tady, tady a odvážná balící hláška. Tak schválně, to jsem zvědavý. To nás pošlo někam asi, ne? Neposlala nás nikam. Neposlala nás nikam. Cassandra je flirtující. Takže tancovat. Nesej tam jak pecka, vstáň a zatrsej.
Hele, Seme, ty tady máš Belu, tak bys si mohl pokecat s Belou. Rozradostní mi den. Co bylo to druhý? Mluvit, křičet, imitovat, rozloučit se, sdílet, šířit pomluvy. Přátelské, dáme přátelské. Chlubit se, svalit, to je teda přátelský. Mluvit o kůti, poznat, poznáme ji. Poznáme ji, zjistíme aspoň, jaký má vlastnosti. Jen teda mě zarazilo, že Dean jednak si stoupil hnedka za bar a jednak se nebaví s tou svojí přítelkyní, s Ninou. Pochlubíme se svaly, to nám aspoň něco zvedne. Hele, co jsi začekl, Hinku? Je to ten Hinek. Vyprávět neuvěřitelnou historku. No, nesmíme jí toho za stolik asi vyprávět, protože by jí to mohlo omrzet. Takže další přátelský. Pochválit oblečení. To by taky mohlo být fajn. Farba. Co ty děláš? Poslouchat blues? Poslouchat blues? Já jsem jí chválil oblečení, ne úsměv. Wow, teď to rozjeli. Akorát úplně si nejsem jistý, jestli tohle se tancuje na blues. No. Je to možný. Zeptá se, jestli někoho má, tak půjdeme na to vyjádřit zalíbení, pochválit vzhled. A proč ne? Ok, to vyšlo, dobrý. Romanticky balíš flirtovat. Ona byla flirtující, tak teď je velmi šťastná. Před chvilkou byla flirtující ještě. Zkusíme flirtovat, uvidíme, jak to dopadne. Akorát mi tady teď bubny zavazej. Su. Co? No jo, líbí se jí to. Počkej, se jí to líbí tak, až odešla. No dobrý, no, tak to jsme. Kam jde? Úplně pryč. No, to je jedno. Seznámili jsme se a taky zavoláme. Půjdem sem. Tady to žije. Tady jsou oba Winchesterovi hoši. Kde máš Ninu, Dýne? To taky odešla, co? Já jsem se chtěl podívat, co je ve druhém patře. Jo, tady jsou záchody. To zatím nepotřebuju. Tak dobrý. Já si dám objednat nápoj. Co si dáme? Božkův hněv. Richport si dáme. Tak jo. Hele, ty přestaň. Se Simíkem Vladimírem si nepovídej, jít sem, objednat nápoj, dobrý. Tam vždycky naschromáží tolik těch úkonů, že... Hele, Adélo, nalij mi pití. Hele, jsem tady začne cvičit, prostě, proč ne? Ale tak když jako tady cvičíš, tak já si vezmu pití. Kam? Ale oni se střídají? Eva Nápravníková. To je zajímavý, protože na střední jsem chodil do školy s holkou, která se jmenovala Ela Nápravníková. Všichni odešli, když jsem přišel. A přátelské představení. Seznámíme se aspoň s Evou Nápravníkovou. S barmankou Evou. My se ještě neznáme. Eva je flirtující. Dobrý. Tak přátelské představení. Ona je nějaká zaseklá, ale... Legrační představy. Tak smrdí boty. Doufám, jako, že mě smrdí... Že by mě smrděly boty. Dean si tady hraje s mobilem. Proč si hraje s mobilem? Sem poslouchá. My jsme soustředění.
Pozorovat nebe dalekohledem. Nemáme dalekohled. Jako my jsme tam šlohli pití, tak dobrý. Už se odbagovala ta... Tak jo, pojďme se představit znova. Protože to byla nějaká zaseklá a nic na ní nefungovalo. A chudák Dým je unavený. Nebo že bych s ní nemohl kecat, když je... Zkusíme ještě jednou naposledy, protože Evana začíná trošku štvát, ale teda umí dobře připravovat nápoje. Kdo je tady ten Bob Pancakes? Počkej, Bob je od... Cože? Eliza chodí s Bobem a flirtovala se mnou. Wow, oka. Tak teď jsem naštvaný, jo. Ale furt má velkou hlavu, takže nic. Batoj skýva, no jasně, úplně normálka. My jsme ale pěkně unavený teda, abych pravdu řekl. Ale ještě něco zkusíme. O cože? Hello. Dobrý šaty. Zeptat se, jak se má. A baví se o trnkách. Inža, hesva. Vyprávět vtip o mimech. Myslím, že vtip o mimech vždycky zabral. Tak vyzkoušíme ještě jednou vtip o mimech. Protože bychom se opravdu už potřebovali s někým... Se mnou laškuje. Balící hláška. Akorát teda jako jsme pěkně už... Za 2 hodiny získá náladovku vyčerpání. Nemůžem si koupit nějaký ten... Nějakou tu blbost v instantní hygiena. To možná budeme pak i potřebovat za chvilku. Instantní energie, nebo něco takového. Lektvar energie. Vypití tohoto nápoje dočasně nabije vašeho símíka energií. No, jenže to jsem zkoušel s Bobem a fungovalo to asi 15 minut, jo? Nebo chvilku, prostě strašně. Takže, počkej, co tam bylo? Vyjádřit zalíbení. Protože Eva je teda pěkná koketa. Já jenom čekám, až objevím nějaký její vlastnosti. To fakt chci zjistit, co má za vlastnosti, protože... S kým se to baví sem? S Matyášem Noskem. Políbit ruce. Se vám to nějak seklo? A už myslí na postel, ale myslím, že nemyslí na postel jako, že by šel s ní, ale že by šel sám spát. Zeptat se na choulostivou otázku. Ty bláho, škoda, že jsme unavený, teď se to pořádně rozjelo. Tak to jsme posrali. Nabídnout růži. Ale my nemáme růži. Kde vezmeme růži? To bychom měli jít asi někam ven natrhnout, nebo... Super, on má vzadu v kalhotách strčený. Pro případ, že potřebuje nějakou růži. Dobrý. Tak jo. A ještě sexy póza, wow. Zkusíme sexy pózu. A ona je na umění docela. To by mohlo být dobrý. Bychom jí mohli říct, že... Hele. Ale nebudem se s tím plácat, potřebujeme jít spát, tak jako půjdeme rovnou na to. Prvního hudla najídáme a uvidíme, jestli to zabere. Kam jdeš? Dej toho hudla. Ty blbče. Jedem domů. Pozvat na rande. Můžu pozvat někoho na rande. Přestaň poslouchat blues. Potřebuješ spát. Jdem do práce za 2 dny. Paráda. Ah.
No dobrý, tak jsme se seznámili s pár lidma. Domů. A myslím, že to bude muset trochu dál rozvíjet ty vztahy. Teďka si zase zaměříme chvilku na naše nějaký dovednosti a na naši kariéru hlavně potřebujeme povýšit, abychom měli prachy, abychom si mohli koupit nějaké to vybavení, které se nerozbije po chvilce, jakože nový záchod, nový dres. Mám takový pocit, že se nám určitě za chvilku rozbije i sporák, takže přesně takovéhle věci budeme potřebovat nový. My si vyčistíme zuby a půjdeme chrápat. To nebudu dneska dělat, půjdeme pak spát. Vyčistíme si zuby a půjdeme chrápat. A zítra bychom mohli napsat někomu. Komu bychom mohli napsat? Evě. Nejde to zvětšit? Třeba, no, proto. Evě nebo Kassandře? Kassandra je aktivní. Eva, o tý nic nevíme zatím. Vztah flirt. Eliza, jenom kamarádka, aha. A myslím, že jsme taky ve flirtu. To byla jenom kamarádka. Vladimír Švanda. To je takový Švandův dudák. No. Dostali jsme 21 peněz za knížku. No. Ale někdo nám volá. Kdo nám volá? Zaplatit účty, hele. Běž na záchod. Kam jdeš? To můžeš zaplatit. Proč se nezaplatíš přes mobil? Použít. Ježišmarja, tady to začíná se pěkně rozsypávat, ten dům, jako. Máme rozbitý rádio zase. Máme pěkně smradlavý záchod, na to bych si teda asi nesedl. A hladový, dobrý. Co je tohle? Nechutná sanitární technika, no. Tak už jsi hotovej, nebo co tam děláš na tom záchodě? Umyj si ruce. Umí to. No, to teda umýváš. Jdi se osprchovat. Já můžu vylepšovat. To je možná kutilství. Že jo, to bude kutilstvím. Udělej si sám. Dokáží vylepšovat běžné domácí spotřebiče. No tak to je paráda, něco pak vylepšíme. Zkusíme pak něco vylepšit. On se osprchuje. Půjdeme si udělat, dát si oběd. Co si dáme k obědu? Sandwich, rybí kapsu si dáme zase. To myslím, že bude takový ideální pro oběd. No, není úplně vyspaný do růžova. Ježišmarja, co mu je? Příšerná sprcha, levná sprcha. Co tam je? Levná sprcha, jak příval krupobytí. Daniel má hlad. Zápach levné lednice. Ty bláho. Tak jo, zbytek dne strávíme tady jaksi dáváním do pořádku všeho možného, teda, protože tady se to opravdu začíná rozpadat pod rukama všechno. Takže až se najíš. Tak šup. Až se najíš. Uklidíš to. Umíješ to. Nemůže to... On byl zhotovej z té sprchy, že je špinavá, ale nemůže ji umýt. Tohle vytřeš. Tohle opravíš. A je problém, že se nám to bude postupně prostě všechno rozpadat stejně. Že jo, i když to budeme furt opravovat, tak furt se to bude nějakým způsobem rozbíjet a furt bude třeba to opravovat. Pak bude asi nejlepší koupit nový, že jo, samozřejmě lepší, to je jako, jistě, to je úplně nejlepší, no. Jenže
S někým si popovídat. Hele, popovídáme si, opraví toto, opraví to rádio. To vždycky sebere půl dne pomalu, to oprava rádia. Hledat díly v odpadcích. Takže jsme získali součástky pro vylepšení, dvě obyčejné. Máme inventář, ne? Asi. Tady máme obyčejné součástky, dobrý, no. Tak, tohle to vyhoď. Kdo nám přišel na návštěvu? Eliza. Nejsme doma. Zavolej povídat si s Kassandru, ne? Tady. Evu. Zavolej Evě. Tak co? Ty telefony se mi zatím nikdy nedařily. Dobrý, super. Co pak to je? Zavolat někoho teď jsem někoho zavolal, tak... No tak jí pozvem dál, no. Ne, nepozveme jí dál. Potřebujeme si něco přečíst. Jaký pocit, že bylo někde něco sečtením, ne? Necháme jí tam stát, prostě jí nevidíme, nevšimli jsme se jí. Klepání jsme neslyšeli. Už to dočet? Ne, furt to čte. Dobrý, tak to přečti. Zvedá se nám něco? Nezvedá se nám nic. Máme na čtyřce, co máme na čtyřce? Psaní, no paráda, vaření na trojce. Dvojka kutilství. A dvojka charisma, hele. Dvojka je charisma. Tak si uděláme, procvičíme si řečnění. To nám zvedne charisma. Bambu, bambu, šikoso. Wow. Charisma číslo 3, úroveň 3. Co chce? Chce spát. Ale zatím jdi na záchod. A to je jedna věc. Už toho nech, prosím tě. Už je to trapný. Už je to trapný. A pak zkusíme vylepšit nezlomné kohoutky. Dvě obyčejné součástky. Tak jo, zkusíme vylepšit to umyvadlo. Protože jako to asi kupovat nový nebudu. Nejbližší době si myslím, že asi lednička nejdůležitější. To bych koupil nejdřív. Pak televizi. Stejně na ní nekoukáme. Hrajeme jenom na počítači. Případně. Kolik je hodin? 10:30. Je v pohodě. No, snad to vylepší. Úroveň 3 kutilství. No paráda. A je to upravený. No dobrý. Hygiena v pořádku, hlad. Ještě si vezmeme něco. Dát si rychlé jídlo. Nedáme, on už jde spát. No, tak on jde spát. A my to tady taky zalomíme. Takže já vám děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. A my se jako vždycky uvidíme příště. Tak čau.